Nejsem žádný bahnomil, ale na pár motorkách s tady tím zaměřením už jsem se svez. Ty první pocity, já když jsem vyjel na silnici, bylo pár kanálů, pár rozbitých míst, tak jsem měl z toho tlumení takový smíšený pocity, protože ta motorka byla tupá. Ne, že by ta odezva byla špatná, ale bylo to takový tvrdý. V tu ránu, jak jsem vyjel z těch okresních silnic rozbitých na takovouhle prašnou cestou, jako je tady, a tak ta motorka začala dávat perfektní smysl. Ty tlumiče jak lusknutím prstům a úplně sametový. Tady to je motorka moc pohodová, která mi pomůže zapomenout na ty starosti ve městě a prostě vypadnu, zajedu si do přírody a vezmu si sebou kempingový baťůžek a udělám si někde dobrou svačinu. Ukazuje mi to všechny potřebné věci, denní kilometry po první, po druhý, celkový kilometry, teplotu motoru, kolik mám benzínu v nádrži, čas. Motorka je vybavená zásuvkou, takže se počítá s tím, že když někam dojedu, že si dobiju mobil nebo že cokoliv jiného si do toho šoupnu a tu elektriku mám k dispozici. Já když pojedu s holkou nebo si dám dozadu bagáž, pojedu někam dál, tak samozřejmě zatížím víc zadní kolo. Tím, že ta motorka je cestovní enduro, tak má vyšší zdvihy než sportovní nebo cestovní motorky a tím pádem je začne přední světlo svítit daleko víc nahoru. Já bych neprudil ostatní účastníky silničního provozu a nesvítil jim do obličeje a tak úplně jednoduchým úkonem přepnu malý knoflík, který je zezadu pod budíkama a ty světla se mi sníží na úroveň takovou, abych nikoho neoslňoval. Motocykl se nabízí ve dvou variantách. Nabízí se v silniční variantě a variantě XC. Motor je pro obě varianty totožný. Jedná se o 800 řadový tříválec. Tato koncepce je typická pro britské motocykly značky Triumph. Motor dává 95 koní a 79 Nm. Malý Tiger přesně splňuje moje požadavky na malý, lehký enduro střední třídy. Trošku jsem měl strach z toho větrného štítku, když jsem to viděl, a nemám rád tady ty věci na motorkách. Z důvodu toho, že jako řidič jedu vyšší rychlostí a za tím štítkem se dělají turbulence. Já mám na hlavě helmu, ta helma něco váží a prostě mi to hází s hlavou ze strany na stranu, je to nepříjemný. Nic takového se u toho Tigra malého neděje a asi si s tím dali dost velkou práci a ten štítek funguje na jedničku. Tady k té motorce jako celek to působí, chce se mi říct, geniálně. Motory motorek jsou totožné. Rozdíly jsou naopak v kolech, předních i zadních tlumičích a v základní výbavě. Tato silniční varianta je vybavena připlatkovými padacími rámy. Dále je k dispozici celá řada příslušenství, jako dělová sedla, zadní zavazadlové kufry, centrální stojan, plech pod motor a vyhřívané rukojeti. Před zahájením oficiálního prodeje byl motocykl 3 roky testován v náročných australských podmínkách. Průběh výkonu toho motoru opravdu dovolí řidiči zajet si i na takovéhle místo, kromě těch malých silniček a malých okresních courek a zablbnout si tady na té motorce, když na to mám srdce a ruce. A dovolí mi, vytáhne mě z bahna, vytáhne mě z čehokoliv. Opravdu to je velká deviza toho tříválcového motoru. Je to cestovní enduro, tudíž je určená jak na silnici, tak na šotorlinu, tak do takového místa, jako jsme teď. Takže vřele doporučuji.